Jo, tak zase další den. Zase další kůň Trinity. Tu měla včera Majda a to vypadalo docela jako fajn, tak to bude v pohodě. Službu nemám, je to dobrý. Co děláme? Cross country, ale na čas. Na čas? Tyjo, tak to mě bude bavit. Je skoro jako dostihy. Jo, akorát s překážkama. Zephyr? To by měl být ten nový andaluský hřebec. Tak uvidíme. Snad bude hodnej. Službu nemám, je to v pohodě. Cross country na čas. Tak to je skoro jako parkour, ale no. Nemuselo by to být tak strašný. Tak včera to byla pohroma, tak koho mám dneska? Jeremy. To je ten Achaltek. No tak snad to nebude takový torpédo. Cross country na čas, no super, tak to se těším. A mám službu? Nemám, dobrý. Jo, mám. Ne. Ach jo. S Anet, no tak to. Cože, já mám službu a to jsem tady dneska naposled. No jo, tak aspoň se žofenkou, tak to bude fajn. Apollon. To měl být ten Andalusan. Ten Palomino, tak ten měl být v pohodě. Cross country na čas, super. Tak to je super. Na to, že jsem tady na poslední den, tak je to úplně bezva. Apač. Jo, tak toho mám ráda, ten je fajn. Službu nemám, dobrý. Cross country na čas, no tak to je moje parketa. Apač, tak to s ním to půjde. To bude nádherný. Tak koho mám dneska? Ostwind. Tak to se dá. Cross country. Tak je to aspoň lepší než parkour. A službu nemám, tak dobrý. Tak s tebou to půjde, kluku, ty seš hodnej. Jo, hodnej. Tak Apollone, ještě ti to dotáhnu, až můžeme jít. Tak dneska to nevidím jako moc dobrý. To já taky ne. Hodnej, buď v klidu. Dneska budu na zemi. A jsem se tím prakticky docela dost jistá. Nevím jak vy, ale já jsem dneska spokojená. To já taky. Tak holky, až to tady vyřešíte, tak potom půjdeme na nolku. Už je připravená dráha. Teďka jsem to tam dodělávala s Karlem, takže půjdeme tam a vezmu si vás dneska zase já na trénink, jo? Jinak, Eriko, já vám jenom připomínám, že dneska jsem tu naposled, tak abyste s tím počítali. Určitě, Anet, děkuji za připomenutí, pamatuju si to, takže neboj. Dneska budu volat tvým rodičům, že už si pro tebe můžou přijet. Děkuju. To je škoda, že tady ještě nebudeš. Letos je to docela fajn. Jo, taky mě to mrzí, ale už se těším na dovolenou. Jo, to chápu. Tak ty tady stejně vlastního koně nemáš, takže se o něj vlastně ani nikdo nebude muset starat. No ještě jsem se žádného nevybrala, ale zatím tak jako zkouším. Ale je fajn, že to je docela výhoda, no. Aspoň v tomhletom, musím říct. Ale tak tady, kdyby si řekla, tak by se ti kdokoliv přihlásil na pomoc, takže by to bylo v pohodě. Jo, to já vím, ale že je to i pro vás takhle lepší. Tak se tam nevybavujte a pojďte, jdeme na louku. Tak to se bojím. Dneska se opravdu bojím. Jdeme, kluku. Tak jo, holky. A nezapomínejte, že je to na čas, jo? Budu vám to měřit. Tak první půjde třeba zjet. Dobře, jdem na to. Tak jo, připrav se. Pozor. Teď. Tahle je těžká. Super výkon. Děkuju. Ale čas máš docela pomalu. Jela si to spíš na parkour. No jo, nejsem moc zvyklá jezdit cross country. No jasný. Ale dobrá práce. Tak další, třeba Aničko, pojď. Tak jo, holka. Jdem na to. Ukážeme jim začít toho cross country, ne? Připravit, pozor. Teď. Šikulka. Tak to bylo zatím nejrychlejší. Bezva výkon, jo. Jenom bych řekla, že máš moc krátký oči. Jo, budu muset pořídit trošku jiný. Tak Johanko, co kdybys nám to ukázala ty, co? S Apačem jako po másle. Tak jo, kluku. Jdeme na to. Tak počkej, já mám stopky ještě. Tak připravit. Pozor. Teď.
tak nevadí, objevy. Pojď. Jo. Krásný čas, akorát ta překážka. Co to bylo, prosím tě? Já nevím, nějak se mu nelíbily ty překážky z té slámy, nevím, co to bylo. Radši jsem to objela, nechtěla jsem ho do toho nutit. Tak to jsi dělala dobře. Chválím tě. Skvělá jízda. Čas si měla skoro no stejně s Ájou. Máš o půl vteřiny míň. Takže jsem o půl vteřiny lepší než Ája? Jo, přesně tak. No tak to ne, to ne, to by nešlo. Prosím tě. Skvělá jízda. Děkuju. Tak další. Třeba Anet, pojď ty. Můžeme? Samozřejmě. 3, 2, 1. Jo, co je? Jo. Anet, dobrý? Jo, to byl trapný pád teda. Ale jo, dobrý. To byl hezký pád, měla jsi štěstí. Jo, spíš jsem tak jako dopadla na zem. Chceš to zkusit ještě jednou? Bezpochybně. To se ví, že jo. Dobře. Tak, připravit. Hodnej, tentokrát to zvládnem. Pozor, teď. Krásná jízda. Děkuju. Akorát čas máš trošku pomal. Tak to nevadí, no. Ale jinak nádherný. Tak další se připraví třeba Johanka. Teda, pardon, ne Johanka, Linda. Pardon, holky, jak tam stojíte vedle sebe, tak jsem se vás spletla. Ach jo. Proč zrovna já? Jo, hej. Pokud mi dovolíš, vezmu si aspoň otěže. Neklep sebou pořád tolik, co děláš. Nech toho. Tak pojď. Tak jo, trošku si ho skroč. On potřebuje trošku tvrdší ruku. Tak jo, připravit. Pozor. Start. Naber větší rychlost. No jo, ono se to snadno říká. Wow. Hodnej. Tak co je? Pojď. Co děláš? Nech to bej. Hej, Zefire, pojď. Wow. Hej. Ach jo, tak ti pěkně děkuju. To se dělá. Ach jo. Lindo, co pak je za problém? Lindo, omlouvám se. Ach jo. Seš celá? Jo, v pohodě, dobrý, jenom trochu špinavá. Tak ho prosím tě vezmi a odveď ho. Chceš jít ještě jedno? Radši ne, já bych to stejně by ten čas by nebyl dobrý, já bych to stejně jela jako parkour. Tak dobře. Tak další, připraví se třeba Mika a po ní půjde Majda, jo, holky? A vy, co jste dojezdili, tak vykrokovat, tamhle vzadu, jo, na tom paloučku. Když tak Holinu taky vezme vykrokovat, ať se trochu sklidní. Jo, to by asi chtělo. Tak jo, připravit. Pozor, teď. No jo,